Ahoj všichni, já vás vítám zpátky na svém kanále, já jsem Jay Laur a vy vítejte u dalšího videa. Na tohle video jste čekali fakt strašně dlouho a v tomhletom videu vám ukážu room tour našeho dětského pokojíčku, kam se nám zanedlouho narodí Mimčo a samozřejmě tady s ním pětiletá Eliška. Tak se pojďte podívat, jak jsme jim vymysleli dohromady společný pokojík. Nadešel den D a jdeš se stavit, táto. Postýlka. Těšíš se? Já se na to dělá, jako opravdovej táta postavíš postýlku. Protože no. Na Elišku jsme postýlku už měli, ta byla sestavená. Ale tady ji musí opravdu tatínek postavit. Jinak samozřejmě veškerý odkazy, odkud postýlka je a co se k tomu všechno dá dokoupit, dávám pod video. A je to teda značka Ingvard. Přesně tamhle rostoucí multifunkční 9 v 1 nebo kolik to je. Tak ano, že takhle všichni vidíte, jo, 9 v 1 a tady jsou všechny ty varianty a ve finále právě z toho stůl a židle. Vlastně začínáte tady a pak se to takhle může pomontovávat, rozmontovávat, až z toho je tohle. Jsi zvědavá? Jsem strašně zvědavá. Tak já mám o zábavu postaránu. To jsou kolečka, to co vypadlo? Myslím si, že ano. Pojízdná, to je super. Tak, já tohle je to lehčí část, takže to dobrý. To jsou boky, tak jdem stavět. Tak jdem stavět. Tak já se, kdo přišla na pomoc. Makej, Eli. Ty si dnes, jo. Makej, já ty si vynažili samozřejmě, ale... Makej. Sílu má, jak už jinak tahá. Tohle je co? Tak, už tady máme dvě půlky, dva půl kruhy, dva půl ovály. Tady to dole, chápu dobře, ten rošt. A ten se pak tam na ty, co máš ty stříbrný tam. A když bude pak dole, tak se dává, to tam ještě nemáš namontovaný. No, tak to vodno to ještě snížíš, jo? Tohle tam jo, takže to má tři pozice na snižování, jo? Uh-huh. A bude dobře. Tak, je to smontovaný. Drží. Takže to drží. A teď děláš v tom klobouku, prosím tě, co? Eliška mi ho dala, víš, jsem takový trének si to... Beach boy. No. Nervíčky už pracujou, už nadává, že mu to tady nelícuje. Jasně, to je špatně, jsem tam u toho blbej, jo? Ale on ještě neví, která strana kam patří. Když to táta namontoval blbě. Ano, teďka už tady namontoval kolíbku. Volili jsme mezi tamhle kolečkama a to. Kolečkama a houpáním. A myslím si, že teď bude důležitější asi houpání, až se Mimčo narodí. A my jsme tady vybalili ještě to příslušenství od Ingvardu, tak až to budu čančat do té postýlky, jako vám to všechno ukážu. Jinak, jestli mě sledujete na Instagramu, tak už jste to viděli. Tak, já jsem si myslela, že si to pamatuju správně, teď už toho houpátko není. Ukážeš nám to na kameru, táto? Vlastně, takhle se to odsadní z toho magnetu, dá se to takhle. To samý na všech těch stranách. Může vidět, že se to dá houpat. Tak se to dá houpat, kdybych to udělal na druhé straně ještě. Tak, takže takhle se to vypíná, zapíná. Je to chytrý. To jo. A když to tam vrátíte zpátky na ten magnet, tak už se to zase nehoupe, už to stojí. Tak už domontováváme jenom tyč na baldachín nahoru. Kácet jsme se tady trošku sekli ve výšce těch držáků. To zde dá trošku neodhad, ale už jsme na to přišli, jak to tam bude držet. No a už se tam může dát matrace a budu si to moc vyzkoušet, jak tady to všechno bude vypadat. Těším se. My už jsme dofinišovali, koukejte se na tu nádheru. Máme krásný nebesa.
polštářky, ať už je to tamhle mráček nebo ta bílá hvězdička. Potom tady ještě máme takhle balónek, ten je snad i závěsný na zeď, že to může být nabitý vedle té postýlky. Všechno je to lazený do šedivo bílo. Tehle je starozelené, nechtěla jsem nic modrýho, ani typický klučičího. Máme tady krásnýho muchláčka, zajíčka, tady je krásná, kvalitní, teda péřová zavinovačka, tady má osušku takhle s ouškama, tady jsou nějaké pleny. Má tady ten pletenec v šedivo bílé, kdežto Eliška ho má taky a bude ho mít růžový s bílou. Potom tady máme ještě tohleto nádherný kvalitní hnízdečko, kde jsou teda takhle hvězdičky na konci zapošitý. No a dá se tady vyndat zevnitř i ta matrace, když by se to třeba pralo nebo tak něco. Takže takhle vypadá teda ve finále naše kolíbka a jsem z toho strašně nadšená. Jelikož jsem pro vás před půl rokem točila další video toho, jak vznikaly tady tyhle ty dekorace, jak jsme ladili pokoj ze dreamboutique.cz, tak se teď pojďte podívat na ty záběry, které jsou 4 měsíce starý a celou dobu jsem to držela pod pokličkou, abych vám je mohla ukázat. Teď tu jsou. On se musí strašně srovnat, ale teda takhle jsme zvolili šedivý bambulkový koš, aby jsme dali pryč tenhle ten růžovej. Má Eliška plyšáky. Tak, jako další věc. Tady mám do těch boxů tyhle ty šedivý, který už tady máme. A ještě tady mám tyhle ty hvězdičkový. Takže jdeme přendat hračky do boxu, aby byly taky v neutrálních barvách. Jsem zhrabá, jak to tam všechno narvem. Jak to vypadá? Doufám, že líp než předtím. Ale nevím, kam dáme zase to, co se nám tady nahromadilo na zemi. Tak další věc, kterou tady mám, tak jsou tyhle ty boxíky. Teda v klučičí barvě. Eliška má taky svoje tři. Ty jsou hodně podobný, ale má je v růžovým. A takhle se otvírají a jsou v něm dva nebo tři. Teď nevím přesně. Tři tam jsou. Když to vyndám, tak to mám ještě takhle. Takže takhle barevně k sobě ladí už tři ty otevřený boxíky, které já mám v plánu dávat na sebe. Super. Tak tady už vidíte, že Eliška už má ty svoje. Ještě nevím, jestli budou na skříni, nebo jestli je budu dávat pod. Tady má Mimčo svoje tři. Vlastně Mimčo by měl věci tady, tamhle a tady ty spodní. Spodní nevím, no, jak to vím, jestli tam jsou ještě dva. Poraďte mi v komentářích, jak byste to vyřešili. Tak, co říkáte na tuhle variantu? Myslím, že dobrý. Tak jo, tak jdeme dál. Tak, další věc, kterou jsem chtěla eliminovat, jsou tyhle ty dívčí miminkovský růžový závěsy a chtěla jsem je nahradit tady těma, který jsou čistě šedivý a jsou opravdu zatemňovací, protože bych chtěla docílit toho, aby mi tady Mimčo potom odpoledne v postýlce spalo. Takže tady máme opravdu tyhle ty zatemňovací, čistě šedivý, tak to jdu akorát teďkon vyměnit. Tak snad to bude vypadat dobře. Ale musím je vyžehlit a musí se zavřít. Jako další je tady tenhle velký set tří kusů těchto těch šedivých beden, který budou sem a vlastně vytvoříme tím další úložný prostor, který nebude tak okatý. Takže jdeme na to. Pro inspiraci v těch boxech máme věci, ke kterým Eliška normálně nemá přístup. A to je sada s kinetickým pískem. Všichni známe, všechny maminky znají tohleto zlo. A pak tady jsou kamínky do vlasů, které neumí aplikovat a tetovací stříl schovaný, třpitkovaný, protože by byly třpitky všude. Takže to v tom máme. Tenhle ten třetí mi zůstává volný a jdu to tady dál. V neposlední řadě tady mám tyhle ty kuličky, které nám nádherně ladí v barvách samolepek. A vlastně je to taková ta moje nejpřípustnější modrá, kterou teda chlapečkovi momentálně mám v plánu dopřát, je mě jasný, že to změní, pak už s tím nic neudělám. Ale dokud do toho můžu kecat a dokud můžu vybírat, tak tady máme tyhle ty kuličky svítící a ty se teda pověsí takhle tady na skříň. Tak kuličky by byly asi v místě. Pak se to ještě přichytí. Tak a momentálně teda tady má takhle autíčko, ty modrý samolepky, kuličky a tady je šedivá ta. Změnilo se tady teda tamhle ten koš, ještě tady máme věci, které musíme s Elinkou uklidit.
Takže tahle ta část vypadá opravdu jako když se nacházíte prostě v klučičím pokoji nebo neutrálním a hned co přejedete dál, tak už je tady zase růžový království. Já si myslím, že se mi to povedlo, nebo nám povedlo na jedničku. Strašně si vážím pomoci paní, která teda mi pomáhala, dávala dohromady všechny ty schémata z Dream Boutiqueu. Mrkněte na veškeré odkazy, které jsou pod videem. Paní Milionová, nechte si poradit, zeptejte se, napište jí, zkonzultujte. Je ochotná, určitě vám se všim ráda poradí. A teda takhle jsme a miluju to tady. Miluju po dlouhé době Elišky dětský pokojíček, mají to krásně. Jako další věc, tady máme tyhle ty poličky, které jsou ve tvaru mráčku, které přijdou na zeď. A zde nám už tam dává hřebík do zdi, tak jdeme připevnit. Tak a než se vám Zdenda doklepe, tak vám tady ukážu ten rámeček, který je ve tvaru foťáku, který na ten mráček půjde a tady je přímo dřevěný foťák, který bude na ten druhý. A ještě co tady máme, tak je tahle ta silikonová praktická LED lampička, která teda bude pro Mimča, protože Eliška tady má takhle jednorožčí a ještě hrušku. Když tady testuje foťák, jaký je paní? Hezký. A je fakt boží, jenže to není doopravdický. Můj je lepší. Tvůj opravdický fotí. Už tady máme přidělenou poličku, ale na hřebíkách to nedrží, takže ten dašel lovit nějaký háček. Tak snad pořídí. Ale prostě koncept celého pokoje je prostě fantastický. Jo. Veď? Fantastický! Eliško. Taky varianta. Dobrou. Tak já začnu asi tohle stranu, kde teda, jak můžete vidět, dva nádherný boxy, dřevěný, mráčkový, kde teda tady jsou ty růžové hračky, tady takový ty šedivomodrý. Oni jsou všechny Elišky, až teda tady na toho králička, kterýho jsme už dostali pro Mimča. Takže to mají takhle rozdělený. Hned tady vedle toho se nacházejí sedací polštáře na zem, koš na pleny. Tady mám takhle skládací přebalovací pult, včetně dvou šuplíků, kde mám teda naskládaný oblečky a veškeré ručníky a pleny, všechno, co se potřebuje u přebalovacího pultu. Potom tady mám ještě zabalenou, aby se na to neprášilo zbytečně, přebalovací podložku, kosmetiku a všechny tyhle ty věci, které probereme ve videu s výbavičkou. Potom se tady nachází postýlka s tímhletím nádherným kolotočem, z kterého mám velikánskou radost. A samozřejmě to takhle nebude, je to připravený na to, aby se to taky zabalilo, protože už je to vypraný a vyžehlený. Tady jsou ještě takhle nebesa, které přijdou tady na tu tyč nahoře. Vzadu je lampička. Tady hned vedle té postýlky a vedle Eliščiny postýlky se nachází box z IKEA, kde teda tady jsou věci pro Mimčo takhle, i tady v těch krabičkách. Tady má Eliška svoje, tady má hračky, který používá denně a není schopná je pořádně uklízet. Nebudeme si hrát na to, že jsem to tady uklízela předtím, než jsem šla točit, ani moc ne. Tady má Eliška takhle svoji postýlku, potom když popojdu, tak tady má svý hrací království, kde má teda kuchyňku s vybavením, domeček s vybavením, věci pro Babyborn, úžasný ukud do multifunkční houpací prkno, který teda má i s tou vlaškou, jinak je to tohleto houpátko Spektra, takhle krásně barevný a má v tom teda tuhletu podložku. Potom, co se stýká zdi, tak jsme vyřešili pokojček tak, aby byl holčičí i klučičí. Tady jsou růžovo, modro, zelený samolepky. Potom tady je další box, kde teda má většinu svých hraček a ty jsou teda rozdělený, že tady má příslušenství do domečku, tady je Lego. No, tady jsou veškeré knížky a tak dále a tak dále. Potom se tady nachází ten suchý bazének s míčkama, který dostala k narozeninám. Máme tady šatní skříň s těma krabičkama. No a tady už jsme zase u dveří a u přebalovacího pultu. Ještě teda uprostřed se nachází stoleček a dvě židličky. Takže takhle to zatím tady mají ty dva uspořádaný a já jenom doufám, že se jim tady bude líbit a že se tady budou chtít spolu hrát.